Maškarní ples pro dospělé v Volaticích, to je hlavně synonymum dobré nálady a tanečního vyžití. Hosté opět ani v nejmenším nepodcenili přípravu, a proto se sál kulturního domu zaplnil postavami z různých pohádek a imaginárních světů. Komise mládeže v Volaticích si připravila nejen pro mladé, ale i pro starší a vlastně pro jakoukoliv věkovou kategorii maškarní bál. Můžeme tady vidět všelijaké masky, které jsou fakt nápadité, jsou skvělé a já jsem strašně ráda, že to lidi vzali poctivě a věnovali tomu opravdu výrobě těch masek dlouhou dobu. Přítomní si dali velmi záležet i na doplňcích nebo líčení a výsledek potom stál opravdu za to. Všechny masky se představily v defilé a k vidění byla jak zvířata, tak různé profese, historické postavy nebo představitelé nestárnoucích filmových a pohádkových příběhů. O hudební doprovod se postaralo již známé hudební seskupení. Poslechu i tanci hraje skupina Jen tak band, která je složena tady z pražských rodáků. Společně s účinkujícími si tanečníci s chutí i zaspívali. Po loňském prvním zkušebním ročníku můžeme konstatovat, že letošní návštěvnost je mnohem vyšší a samozřejmě jsme za to moc rádi, že lidi na tohle slyší. Připravena byla také tombola, která obsahovala milé a vtipné dárky. A jako bonus je připravena slosovatelná tombola ze vstupenek, takže věřím, že téměř na každého by mohlo něco vyjít. Na památku se jednotlivci nebo i skupiny vyfotografovali. Poděkování si určitě zaslouží obec Volatice, že nás podporuje v činnosti komise, také firma Mary Kay, Oriflame a všichni, kteří jakkoliv přispěli k zdárnému průběhu maškarního bálu. Zájem o tuto akci velmi stoupá, o čem svědčil zaplněný sál. Z Volatic, Radana Doležilová.